Dámy a pánové, našimi dalšími hosty budou Martin Kotek a Karel Hulec. Pánové Kotek a Hulec nám tady dneska předvedou, nebo společně se pokusíme předvést virtuální realitu, hit doby, cesta, kam se všichni řítíme, a my to tady zkusíme s váma trošku předvíst. Každopádně, bude to jízda. Bude to jízda, jenom bychom měli slušně vysvětlit, on teď bude taky festival virtuální reality, první v Česku, že jo? Myslím, že to je unikáty, obecně ve střední Evropě nic takového rozsahu se tady asi nekonalo. Proto tenhle pořad je u toho. A ještě kdybyste stručně řekli, jak vy jste se k tomu dostali? Karel, jak se k tomu dostal? Vlastně, když vznikal festival, tak jsme začali s Kubou, s Tejskalem mapovat český trh nebo okolní státy, co se tady děje zajímavého ve virtuální realitě. A musím říct, že fakt asi největší klenot, na který jsme narazili, tak byl Neos VR, který naprogramovali kluci Karel s Tomášem Mariančíkem. Dobře, a vy to teďko vyvíjíte? Vyvíjíte něco? No, my vyvíjíme. A tady Martin pořádá vlastně, spolupořádá 24. 25. Čili vlastně on je ten organizátor festivalu, vy jste ty vývojáři. My vystavujeme. Kdo vás platí, vývojáře? Tak my jsme takový blázniví, takže my jsme si museli jakoby do Ameriky zajet. Tady jo. Jako v Evropě vám nikdo nedá ani korunu, že na tohle. Aha, dáme, a kdo vám dal z Ameriky někdo? No, mají ty peníze, že jo, tam. Jo. No dobře, já jsem tam pár kábel, nikdo mě nic nedal, ale... No. A ze Silicon Valley nebo odkud? Ze Silicon Valley. Zavolali v noci, přiletěte, tak jsme přiletěli. No. A vy jste jim předvedli nějaký svůj koncept, projekt, oni řekli, dobrý, zkuste to a něco vám na to dali a z toho to teda... Že, pánové, ať nezdržujeme, jdeme na virtuální realitu, ne? Já jsem povídat si můžeme přitom. A můžu vás poprosit, já bych se vás naskenoval a dám si vás do té virtuální reality. To si mě naskenujte klidně. Ale se mnou dolů. Co budeme, potřebujeme takhle dopředu trošku. Takhle, ono tam jeden zádrhel. Ta virtuální realita je to, že člověk si vezme tu krabici na hlavu, ale lidi, uvidějí lidi trošku z toho něco, co já uvidím? Jasně, my jsme připravili takový koncept, kdy natáhneme na plochu green screen, aby vlastně diváci, kteří tady sedí v sále i u brzovek, tak aby viděli to samé, co vidíte vy. Aby viděli to, co já, ale oni to uvidí už kvalitně, ale zhruba to uvidí, ne? Oni nebudou mít ten prožitek intenzivní jako vy, no, ale uvidí dobrý. Vás prostě v tom prostředí, ve kterém budete. A vy si mě teď chcete naskenovat? Já vytvořím avatara. To vlastně bude... avatara, to jsem chtěl, abyste udělal. budu já avatar, ne ty teď. Avatar. Trošku ti závidím. No to konečně, proto kdyby jsme... Kdyby si nechtěl. Jsem rád, že jsi tady a vidíš, co to je, když někdo je avatar a druhý na to jenom čumí. Tak no. Já se jenom poprosím, postavte se rovně, nehýbejte se. Dobře, jak dlouho budeme dělat avatara asi? Ani ne, minutku. No, tak to a malinko paže od sebe, abych... Jo, tak dělejte avatara. No, si mě takhle naskenujete. To znamená, to potřebujete na to, abych já mohl letět tam pak do té reality. Panovačné, tak ne. No. Super. Super. Díky. Čili máte pojďte. Mě. Mám vás, teďka si vás posílám do počítače a vy se... To jsem vám chtěl říct, abyste si mě tam poslal a... Tady máme zelený pozadí, to máme proto, aby jsme na to mohli projektovat to, co... A co vy tady děláte? Vy to připravujete. No ale vy jste taky z toho týmu. No, ten je hlavní vývojář tady. No vy jste hlavní vývojář. Ajťák, čili takový schovaný trošku. Jo, jo. Ale teď vlastně vidíte, tak jsem připravoval. To, co uvidíme, jste dělal vy. Vy jediný nemáte mikrofon, no to nevadí, no. Tak. Jo, ti donesu vodu. Co je tohleto? Jo, mám rád tyhle ty hračky. No. Co je to? Tím budete brát ty věci. Jo, to je chňapka taková. Přesně. Aha. To je ovladač. No, to je, není utěrka nebo vařečka, ale tohle už je jako... Tak, tohle si dám na hlavu, ne? Jo, to já vám to dám na hlavu. Budete mít potom v ruce ovladače, takhle si je stiskněte, jsou tam nějaký tlačítka, nějaký trigger. Kdybyste chtěli něco v té realitě uchopit do ruky, tak potřebujete ty triggery. Docela triggery, neříkejte triggery, říkejte něco, co je srozumitelné. Ale ty mačkátka. Mačkátka. Tak jo. Tak. A teď se v klidu posaďte, jak jste zvyklej. Jo. Je, je. Tady mám triggery. Tak. A proč on to filmuje? A to, co on dělá, to, co dělá Tomáš Mariančík, tak on přenáší vlastně ten audiovizuální zážitek do Neosu. To je ten systém, ve kterým teďka... Bacha, javajc! Vidíte, jo, já mám, tenhle mi svítí laserem jako. No. Ale nestřílí.
Nestřílet, nestřílet, jsou tam nějaký planety. A je to vlastně světový prvenství dneska, ještě nikdo to takhle nedělal ve dvou a ještě jakoby s rozšířenou realitou s tou kamerou. Jo takhle, abyste mě to zasnul a rozsvítil jste si to vy. No, mě to svítí. No ale mě to nesvítí. No to nevadí. No to vadí. Tak a no. Můžem tady něco začít dělat, tak já třeba tady zobrazím měsíc. Až se to naučím. A tady se nám také zobrazil měsíc. Jo tady je. No. A můžu já udělat nějakého Čapájeva nebo něco? No tím tlačítkem právě, jo. Tím, jakým? Takhle přiblížíte a tím jo, jo, no, jo, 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 jo. Počkej, a co vidíš? Co vidíš? Já mám měsíc v ruce. A můžu si ho přehmátnout? Můžete přehmátnout? Tak. Jo, jo. Jo! Yeah! Toho chci, tohohle. Takhle. No, ta. Jo. A já si nechám tohohle. A já budu mít lepší, když koukujete za sebe. Máme tady slunce teď celý. Jo, tady jsou malý kuličky. Radši se posaďte, jde zakopněte o tu židli. Jo, a ta televize, co vidíte, tak tam je skutečně, tak ji nerozbíte. To je skutečně. Televizi nevidím. Jo, super. To je dobrý. Tady jsou tyhle ty prťata. No, jsou takový náboje. To jsou takový náboje. No, těma se pak barví. A nemůže mě třeba ten váš červený paprsek vypálit v oko? Máme fotku tady. Aha, už jo. Tady je tohle je pěkný. S tobou pamatovat. Je. Máme pro nás takový překvapení. Jo. No. Tady, vlastně... tady jsem já! Tady jste vy. Ježiš. Tady jsou synci, koukám, že? No. Jo, já tadyhle ven. A tady je Ivanka. Jacháč. Jacháč. A on zůstane. A tady je Adam. A to jsou... Pane, jo. No to je... A tady procházím já. Ne, to je výborný. Tak až budete mít nějaký volný čas, že jo, tak můžete... Tohle není dobrý, tady... když ležím, to mě deprimuje. No. A vy jste tady takhle pacient a my já se... Já nemůžu ho zvednout, Honzu, jo. No, jste rozběr. Co je s tebou? Šupáku. Jdi pryč, ty. Jakou on má plešku tady, ale člověk. Nevěřil, on má holou hlavu tady z té strany úplně. No, tak tam něco předěláme. Ivuše nás dá. Je, to jo. A tak kdyby se dala ovládat i doma, to by nebylo špatný. Tak, tady jeden chlapec, druhý chlapec. Tak, a tadyhle, to je Jacháč. A teďko on se dá takhle zvětšit, jako? Ten se dá, no. Ten může tak. Ježišmarja. Můžeme i Davida. On je lepší se držet menší, jako. Adama. Ježiš, to možná moc. A mě bychom mohli zvětšit malinko. Ne. Jste takový malý, no. A co je tohleto? Kratičko, jste... Co to je? Jo, to jsou vaše vlasy, jsem vám přidělal. Taková paručka. Mám se také zvětším, tak. To jste jako chtěl být vtipnej, nebo co? Tak to... No, takový ajťácký humor, ne? No. Já tamhle chodím okolo, jako jo. A teď se koukám do vás, jestli je tam všechno v pořádku. Hele, a on takhle jako chodí dokola. Ty jsi no, ale debilní. Ty bude chodit dlouho. A já k němu mám úplně odtažitej vztah. Mně docela přijde jako kreten. To je zajímavý. No jdi do hajzlu, ty. Arogante jeden. Ty na něj nekoukej. Já jsem tady, Honza tvůj. Ne, to je úžasný. No, to mě blbě tomuhle tomu. A můžeme zkusit ještě nějakou hru nakonec. Tak dejte hru ještě nakonec. No, tak vy se přistaňte. Posaďte na chvilku. No, kde mám židli? Tady. Tak. Tak dejte hru, no. No,
máme hru. Tohle to můžu dát tu kmenovou někam a jí dám tady někam, tady plete. Je, co je tady? No už nic nebude. Co? Už nám to vyplej. Teď vám pustíme tu hru. No. Jo, to je dobrý, tak. Naši kamarádi z Hyperbolic Magnetism naprogramovali tuhle hru, jmenuje se Beat Cyber. A ještě se neprodává, jste jeden z prvních lidí na světě, kdo si ji může vyzkoušet. Správně. Ale jakmile ji zapne. už běží? A... Jo, tak se můžeme postavit zase a zkusíme si. Budete rozsekávat kostičky laserovýma mečema. A ty meče mám tohle v ruce, já mám jenom jeden, jo? Tenhle mi nesvítí. On mi dal ten svůj a ten mi nefunguje. Jo, jsme si prohodili ovladače. Dejte mi svítící, nebo to nemůžu hrát. To pustíme. A kde je ten druhý? Dobrý. Jo, já mám, tak mě stačí jeden. Bylo to úžasný, pánové, a ještě mě musíte vysvětlit, třeba tohleto, tak to si, pardon, to si... Hodě. Nebuďte na nervy, ale... Tohle si lidi můžou koupit. Jasně, to je dneska... Kolik to stojí? Tak 20 to... tohle, no. 25 je s ovladačem. No. No teďka to šlo dolů, ale můžete si koupit jenom na mobil, takový nástavec, to dá to mobil. Jako tady to jsou asi nejlepší brýle na trhu, jsou dva typy a dají se s nimi dělat vlastně neskutečné věci. Kluci nám naskenovali v tom programu, kterým jste se teďka jako, pohyboval, tak Karel s Tomášem naskenovali budovu toho festivalu, kde teďka se festival odehraje. My se normálně scházíme každý den, každý máme tyhle ty headsety na hlavě, ale i různý jiný typy. A normálně tam vyměřujeme, kde bude jaký stánek, kde budou obrazovky. Plán. Normálně se tam prostě děláme tam meetupy. Čili já si můžu takovou rodinu, kam si jdu s brejlema. Večer za ženou a s dětma, pak jsem nám brejle a jsem putice dál. Globalizace je dokončená. Jo, čili tam mami a tati a děti, a mějte se, jak si sem dám brýle ještě jedno. No tak, jako já vím, že to je věc, která se řítí. Ona je, a ještě je virtuální realita, rozšířená realita, že jo? Pak je mixovaná to realita a hyperrealita. A mixovaná je co? To je to, co vidí diváci, že vidí tu virtuální a zároveň vás viděli. A hyperrealita? To je vlastně to, že třeba jste před sebou měl stůl, na který jste si mohl sáhnout, i když jste ho viděl v tom VR-ku. To znamená, že část toho prostředí je nasimulovaná perfektně podle té reality. Mm-hmm. Ale obohacená oproti, které už tam nejsou. Jo. A ještě tohle, když půjdu zítra si koupit, tak si to koupím. Jasně. Jo, to už mají v krámech. No. Je to vlastně po 50 letech, že jo, co to bylo v laboratořích a používala to armáda, tak teď se to konečně dostalo mezi lidi. Aha, a teď je to taková krabice od Bočho, ale za pár let to budou normální brýle, jak se nasadíte. Tohle je jenom blbý, že když třeba žena přijde domů, máte to na sobě, jak jasný, co děláte. No. A ona vás pozoruje, že jo, vy o tom ani nevíte. No, druhá věc je, vy tam můžete mít schůzku taky, že jo. Co si dá? Ale kdybych si naskenoval třeba kolegyni v práci a pak si ji tam dával. No, ono to je právě výborný, že třeba vy, když se dlouho nevidíte se ženou, tak... Ne se ženou, jako s kýmkoliv, ne? Jasně. Ale vy si můžete třeba, vy můžete vyžít různý pomůcky, který vlastně už... Jo? To díky, to v tom se vyznám, ale... Ne, že když si naskenuju takhle, jako jste dělali vy mě, řeknu, Jarunko, postuj mi, já si tě naskenuju, a večer už si s ním už majchlovat takhle normálně v tom virtuálu. To už existuje, Japonci jsou napřed. Jo.
No tak to jsem na to zvědavej. Martin Kotek, Karel Hulec. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.